Dne 16. dubna 2017 na Boží hod velikonoční se konal v kostele svatého Jana Křtitele koncert gotické a renesanční hudby v rámci programu přeshraniční spolupráce Česká republika, Svobodný stát Bavorsko, cíl EUS 2014 až 2020, číslo projektu 92. Kostel svatého Jana Křtitele, místo bez hranic. O krásnou atmosféru se postarala skupina Musicum Vagantum, která svými dobovými kostýmy, historickými nástroji a především středověkou hudbou zdobila prostředí kostela a vtáhla posluchače autenticky do dob minulých, kdy potulní studenti neboli vaganti dokázali hudbou oslavovat život. Repertoár písní se dochoval ze 13. až 15. století, tak i díky akustice kostela byl tento středověký koncert pro přítomné velkým zážitkem. Součástí programu byla i výstava, kterou zorganizovala římskokatolická farnost Skalná a farnost Neusorg a která měla tematický název Velikonoce v Čechách a v Bavorsku. Děti z mateřské a základní školy ve Skalné společně s dětmi z dětského domova svatého Josefa v Neusorgu soutěžily ve třech věkově oddělených kategoriích o nejlepší výrobky zachycující tematiku Velikonoc a nutno dodat, že jejich díla se opravdu povedla. Už nyní se můžete těšit na další chystanou akci, a to na tradiční pouť ke svatému Janu Křtiteli, ovšem letos ve velkém stylu. Plánovaná pouť se bude konat 24. června 2017 ve Skalné v rámci projektu číslo 92 Kostel svatého Jana Křtitele, místo bez hranic. Tak si tuto akci rozhodně nenechte ujít, protože k vidění a poslechu bude mnoho umělců a o bohatý program a občerstvení také nebude nouze. Těšíme se na shledání s vámi.